Pojďte si se mnou dát full body trénink. Zahřejeme se na dřepy pouze s osou, naložíme si, spravíme legíny a jdeme už na to. Dolů, nahoru, kolínka nejsou úplně košer, nejsem na to pyšná, ale vždy je na čem pracovat. Přesouváme se na single leg RDLs, kde začínáme levou nohou, protože je slabší. Nonchalantní flex, tanečky mezi sériemi musí být. A jdem na pravou. Důležité je tvářit se jako, že se vám chce na záchod. A military press, který není mou silnou stránkou, stejně jako chin-upy. Do selhání nahoru dolů, jednou to bude i bez té gumy. Spravíme legíny a jdem na single leg předkopávání. Kdo nedělal, nezná bolest. Opět face je velmi důležitý. Tady zvažuju život a jestli chci ty tlaky na prsa opravdu dělat, ale chci. Nahoru, dolů, takto činky odkladám celý život, nikdy se mi nic nestalo, ale neberte si příklad. A jako poslední velmi opomíjené zadní ramena. A that's it. Bye!